První branka v duelu Vsetína s Havířovem padla v neděli na Lapači v čase 2:59 při přesilovce domácích z hole Zubka. Následně se sice žlutozelení nechali zatlačit do vlastní třetiny, to ale netrvalo dlouho a domácí útok byl znovu na koni. Další nabízenou přesilovku sice nevyužili, ale druhé branky se tribuny přece jen dočkali. V čase 11:48 přišla krásná spolupráce Zubka a Vaňka, na jejímž konci byl Sprušil. V dalších minutách si oba rivalové otestovali postřeh svých gólmanů, nutno ovšem říci, že před svatyní Havířovského Vrby bylo přece jen více živo. V 18. minutě ovšem domácím hodně zatrnulo, při tomto závaru Havířovu ke kýžené brance moc nechybělo, ale hromada Kotouč přece jen vlastním tělem přikryl. První třetina tak skončila ve prospěch Vsetína 2:0, ve druhé se domácím rovněž dařilo a zásluhou Zubka a Žabčíka zvýšili náskok na 4 branky, přičemž inkasovali jen jednou z hole Říčka. V závěrečném dějství přišlo na každé straně po jednom rozvlnění sítě a tak se domácí mohli radovat z celkového vítězství 5:2. Hodně důležité před play-off budou poslední dva zápasy, kde Vsetín nejprve ve středu hraje v Opavě a v neděli bude doma hostit Karvinou.